Stasiu. I really wanna be, really wanna be, really wanna be.
Takže já bych chtěl poděkovat Dušanovi za skvělou organizaci a moc se mi tady líbilo, svítilo sluníčko, ubytování bylo velice dobré, trošku i ty párty mohly to být ještě lepší teda, ale myslím si, že to šlo docela a ještě bych chtěl pozdravit mou mámu. Ahoj, mami.